Takže dobrý den lidičky, to jsem já, Bidžusman a vítejte v dnešního videa a dneska je ten vlog do Chorvatska. Takže na to se moc těším. Budem tam 12 dní a bude to v Chorvatsku v Pule jako minulý rok. Tak, to se těším. A teďka jsme právě v Nový Bystřici, je to malinký kousíček od Rakouska a my pojedeme přes Rakousko, teďka nevím jestli přes Slovinsko, možná že jo, ale asi i přes Itálii a pak budeme na Istrii v Chorvatsku, yes. A taky vyjde, teďka jsem byl ve Smrční, to je taková obec u Nový Bystřice a koupal jsem se bazénu s kamerou, tak to taky vyjde video, ale vyjde tady ten vlog. A pak ještě, nebudu to dál protahovat, prostě vyjde tady ten vlog a pak ještě vyjde koupání v moři. Takže čus zatím. No, takže lidi, teďka jsme právě vyjeli do Rakouska, jako vy to vidět nemůžete, protože jako už jsme přejeli tu značku, já jsem to nestihl, ale no nic, teďka jsme právě v Rakousku. No, takže lidi, teďka tady jde ta modrá tečka, tady jsme a už jsme jako kousek za Českem, jsme v Rakousku a máme namířeno sem do Puly. Tak a ukážu vám náš apartmán je tady ten, tady budem. No takže lidi, teďka už jsme dorazili k moři, budeme se koupat a natočím vám, no a samozřejmě to bude ještě v tom vlogu a taky tam, no prostě ještě tam, už jsme dorazili k moři, budeme se koupat a ještě samozřejmě půjdeme na pláž, to taky bude v tom vlogu a takhle a čus. Takže lidi, už jsme tady na pláži, je to tu úplně super. A ukážu vám krásný západ slunce a půjdeme se koupat. Je to tu překrásný lidi, koukejte. Tak čus. Všim, vlastně můžeš mluvit. Takže lidi, teďka jsem u moře, na té naší hlavní pláži. Už jsem byl šnorchlovat a natočím vám ještě nějaký záběry, jasný? Takhle to tu překrásně vypadá. Super. Teďka půjdeme po pláži. Víte tamhle ty ješky? To je hustý. Já si budu potávat s kamerou a všechno vám to potom ukážu. Takhle se prostě do vody. A tohle, to jsou laguny. A to jak to vydává ty zvuky, to jsou cikáda. Laguna a moře. Teďka jsem se trošku píchl do prstu. Je to tu velmi krásný, my si to moc užíváme. Budu točit i nějaký shorty. Tak, jdeme. A vidíte, že tady jsou takhle díry, to je hustý. Tohle, nevím co to je, ale už jsem na tom seděl. Jako, je to tu fakt krásný, už jsem se koupal v moři. A je úplně obrovskou lagunu. Krásný. A už jsem se tady trošku odřel, ale to nic není. To nevadí, takový zranění se stane na těch skalách, že jsou ostrý. A vidíte, to je překrásný moře, kámo,
jako bomba. Tamto je Verudela a my jsme v Pule v Chorvatsku na Istrii, na Verudě. A tamhle je Verudela. A jsme v Pule, to je takový město dole na Istrii, Istrie je poloostrov v Chorvatsku. A Pula je úplně dole. Jestli chcete, můžete si to vyhledat na Google mapách, jo? Koukejte. Tady vidíte příliv a odliv. Je krásný. A vidíte prostě, no teďka už to moc není, ale teďka ty vlny byly úplně velký, kámo. Teďka tam někdo skočil a vidíte, že prostě to takhle žblunká, ale předtím ty vlny byly větší.